pojďme na ty třetí, na ty žlutý populační akce. Populační akce máme zde, jsou čtyři, takže pojďme si je teda jednotlivě vysvětlit. Jako první populační akce je zvýšit v podstatě úroveň podpory, to znamená posunout si svého guvernéra na vyšší hodnotu. Kolik musíme utratit bodů, tak nám vždycky ukazuje ta číslovka, na kterou se chceme posunout. To znamená, kdyby jsme byli na jednice, tak aby jsme se mohli posunout na dvojku, tak musíme utratit dva populační žlutý body. To samé je pak, když utratíme tři body, tak na trojku, čtyři body na čtyřku. Toto se dá dělat všude, kromě Itálie, protože, jak jsem říkal, podpora v Itálii závisí, v kolika provinciích jste přítomni. Další možnost, respektive akcí, je najmutí milice. Stačí utratit dva žlutý populační body a můžete si pak do svého hlavního města najmout milici. Třetí populační akcí je potom oslava hrami. V případě, že teda máte v provincii Luzu, tak kdybyste se jich zbavili vojensky, tak vás to bude stát jednu podporu, což je pak docela drahý se dostat nazpátek. Takže můžete utratit dva populační body a uspořádat hry. Za každý dva body můžete odebrat jednu Luzu. A jako poslední akcí je vybudovat vylepšení v provincii. Budovat můžete amfiteátr, baziliku a tady tuhletu strážní věž. Limit na vylepšení je vždycky jeden typ na jednu provincii. To znamená, tady třeba do Hispánie, pokud tady budete přítomni, tak můžete vybudovat jeden amfiteátr, jednu baziliku a jednu strážní věž. Abyste teda mohli budovat vylepšení, tak ještě tam jsou různé podmínky. V podstatě provincie by měla být úplně čistá. V případě, že tam máte barbary, nemůžete budovat vylepšení. V případě, že tam máte tady lůzu, nemůžete budovat vylepšení. V případě, že vám v hlavním městě takhle trůníci za armáda, tak nemůžete budovat vylepšení. Pojďme se teda ještě podívat, co jednotlivý vylepšení dělají. Tuším, že když jsem viděl nějaký let's play, tak na zadní straně to bylo popsaný. Tady to teda bohužel popsaný není, ale nevadí. Je to napsaný v manuálu. V případě, že teda v provincii vybudujete amfiteátr, tak tady je problém, že když tam amfiteátr nemáte, tak v určitý fázi kola se vám tady ta lůza množí. To znamená, z jedné se vám najednou stane druhá. Při dalším kole pak už tady budete mít tři lůzy a když se o to nepostaráte, tak čtyři a tak dále. Aby se toto nestávalo vždycky v určitý fázi kola, tak postavíte amfiteátr a lůzu, kterou tady máte, tak vám tady už zůstane a nebude se vám množit. O tuto lůzu se pak můžete postarat buď vojensky, anebo za ty populační body jim uspořádat nějaký hry. Další možností je postavit do provincie baziliku a bazilika vám dává plus jednu kostku, když budete dělat převrat v Itálii. To znamená, tady budete potřebovat, bohužel, když tady máte třeba císaře na čtyřce, tak budete potřebovat 8 bodů, což není zrovna málo, takže bude stačit, když tady vybudujete třeba ve čtyřech svých provinciích baziliky a tím pádem už vám budou stačit pouze 4 senátní body na převrat. A jako poslední vylepšení, když vybudujete v provincii tady tohleto opevnění, tak v momentě, kdy vám do provincie dorazí barbar, tak vám tady nezůstane na aktivní straně, ale otočí se na neaktivní stranu. To je důležitý hlavně z toho důvodu, že když máte v provincii v určité fázi kola aktivní barbary, tak vám tady potom snižují podporu v provincii. Jelikož jsou tady barbaři neaktivní, tak podpora vám snížená nebude. Problém je, že úplně na konci kola se všechny neaktivní barbaři v provinciích otočí na aktivní stranu. Takže v dalším kole, pokud se o ně nepostaráte vojensky, tak vám tu podporu hod sníží. Takže to v podstatě byly
všechny tyhle ty tři typy akcí, to, co jsme teďka si popisovali, tak to byl tento bod, tady tohleto take action fáze. Nyní teda to byla třetí fáze a my jdeme teda na čtvrtou fázi a to je posouzení kontroly v provinciích. Posouzení kontroly děláte jenom ve svých provinciích, na ostatní nebo neutrály, to samozřejmě kašlete. Důležitý jsou teďka teda vaše provincie. Dejme tomu, že teda máme guvernéry ve třech provinciích, tak jako první věc je potřeba teda se podívat do svých provincií, jestli tam náhodou není cizá armáda v našem hlavním městě, po případě aktivní barbary, po případě by tady nebyl ještě žetonek nějakého soupeřícího císaře, to pak přichází do hry z eventu, ale to teďka tady teda nemáme. Takže všude, kde se vyskytuje buď cizí armáda ve městě, po případě barbar, tak se sníží podpora o jeden. Například tady si všimněte, že jsou tady jak armáda, tak i barbaři, takže i tak se sníží jenom o jeden, nikdy ne o dva. Další krok, zkontrolujete si, jestli na mapě není někde soupeřící císař a v případě, že jste císař, jakože tady nejsme, ale dejme tomu teda, že jsme, tak v případě, že bychom tady měli někde soupeřícího císaře, to je zase takovýhle podobný žetonek, tak bychom za to, že tady je na mapě a že jsme se o ní nepostarali vojensky, tak podporu si snížíme o jedna. Jako další bod je, že se podíváme, jestli náhodou nějaký naši guvernéři neskončili tady na nule, protože třeba dejme tomu tady ten by byl na nule, tak ty, co jsou na nule, tak ho odstraníme. A následně se ještě podíváme, jestli náhodou v nějaký provincii nepřesahuje počet lůzy hodnotu naší podpory. To znamená, aby jsme tuto provincii panony ztratili, tak bychom museli být na jednice. Tím pádem bychom vyrovnali počet žetonů lůzy a tím pádem bychom taky tento žeton guvernéra odstranili. Aby jsme ztratili panony v tomto případě, tak by tady museli být tři žetony lůzy. A samozřejmě v případě, že bychom tady ztratili Asii, tak si snížíme podporu v Itálii, pokud jsme císařem, o jednu provincii. Takže to by byla fáze posouzení kontroly a jdeme do další fáze a to je expanze říše. V případě, že teda bychom byli takzvaný uchazeč a měli v podstatě svoji vlastní říši, hlavní město musí být označený tadyto Seat of Power trůnem, tak nyní můžeme umístit, respektive expandovat svoji říši a umístit tenhle ten breakaway žetonek do provincií, v kterých vládneme. Jediná podmínka je, že v provincii musíme mít podporu 3 a více. To znamená, žetonek můžeme umístit semdle do Trácie. Semdle nemůžeme, protože už v podstatě v této provincii nemáme 3 a více. Tady máme jenom 2. A semdle do Galátie také nemůžeme, protože říše musí být celistvá a musí spolu sousedit. A Galátie a Trácie spolu nesousedí. Asie tady sousedí tímhle tím Bosporem. Jako další fázi je pak získávání bodů. Body se získávají následovně. V případě, že jste uchazeč a máte tady teda vytvořenou vlastní říši, tak získáte za každý žetonek, který tady na mapě máte, jeden bod. Body se teda získávají tady nahoře na tomto tracku a pohybujete tímhletím válečkem, který zaznamenává legacy body. Takže máme 3 žetonky, 1, 2, 3. Jako další věc, pokud jste imperátor neboli císař a zároveň tady máte někde ještě svoji zbytky nějaký říše, tak v tomto případě jste se jakoby stali legitimním a všechny tyhle ty svoje žetonky pak už jsou zbytečný, protože už jste pravý císař, takže je všechny odstraníte. A zároveň, dejme tomu, že by ale situace byla taková, že na řadě je žlutý hráč, tak a jeho protihráč má tady svoji vlastní červenou říši
tak jeho body se počítají tak, že 6 minus tady tyhle ty tři odtrženecké kolonie, to znamená 6 minus 3, jsou 3 body. Takže žlutý hráč by si připsal 1, 2, 3. Zároveň, pokud jste jediný císař na mapě, jakože v tomto případě ne, protože tady je další, který má odtrženeckou kolonii, ale kdyby tady tyhle ty žetonky, dejme tomu, nebyly, a zároveň by tady nebyl žádný takový ten nástupnický císař, který přichází díky event kartě, tak jste v podstatě jediný nespochybnitelný císař na celý mapě a tím pádem si za ten jeden rok, který jste vládli, můžete přičíst jeden bod tady na tenhle tom císařském žetonku. Toto teda byly všechny ty akce, které buď dělají nástupníci, to znamená nástupník dostane bonusové body za tyhle ty červené žetonky, po případě císaři, který dostávají bonusové body za to, že v podstatě jsou císaři. A nyní dejme tomu, že boduje teda červený hráč, tak červený hráč se teda připsal, jak jsem říkal, ty body za nástupnictví, za svoji říši, plus si ještě přičte jako každý jiný hráč za každou ovládanou provincii jeden bod, takže ovládáme tři provincie a tím pádem si přičteme 1, 2, 3 body. Naopak, kdyby teda třeba bodoval císař, hrál by teda žlutý hráč, protože body si připisujeme jenom my, když hrajeme svý kolo, tak ten dostane teda ty 3 body, jelikož je tady podpora 6, minus teda tyhle ty 3, takže 3 bonusové body, plus jako každý jiný hráč sečte si kolonie 1 a 2 provincie, který ovládá, a přičte si teda 2 body. Takže abych to nějak shrnul, tohleto zmatené vysvětlování, tak každý hráč si připisuje body za všechny svoje kolonie, ale nástupník, po případě císař, pak ještě dostává speciální bonusové body. Jako předposlední fází, to je fáze nákup karet, po případě trešování karty. Karty se dají nakupovat za body a body získáte tak, že sečtete tady hodnoty v provinciích, v kterých vládnete. To znamená, tady máte 2 plus 1 jsou 3. Nikde jinde už nejste přítomný, takže máte 3 body na to, abyste za ně nakoupili karty. Cena karty je pak zároveň i její hodnota. To znamená, tuto kartu můžete nakoupit za 2 body, tady 3 za 3, 4 za 4. Problém je v tom, že máte sice 3 body, ale abyste mohli koupit 3 kartu, tak musíte vlastnit nebo respektive mít guvernéry ve 3 provinciích. V případě, že to nemáte, tak 3 stojí dvojnásobek. V tomto případě tedy máme provincie pouze 2, takže kdybychom chtěli koupit 3 kartu, tak musíme mít 6 bodů. Takže v tomto případě máme sice 3 body, ale my si můžeme koupit pouze 2 karty. Dejme tomu, koupíme tady tuto. A ten jeden bod nám bohužel propadne, protože za jeden bod už si nic nekoupíme. Kartu, kterou si koupíme, pak jde tady na odhazovací balíček. Pokud bychom nechtěli kupovat karty, tak je možný si balíček pročisťovat a utratíme 3 body a vyhodíme 1 kartu, například tady tuto. A jako poslední fáze je fáze konec kola. Tato fáze je opět jednoduchá. V podstatě vezmete luzu a pokud zde není amfiteátr, tak ji namnožíte takhle o 1. V případě, že tady někde v provinciích jsou neaktivní barbaři, tak ji obrátíte na aktivní stranu. Ještě abych to upřesnil, tak tyto věci děláte pouze ve svých provinciích, ne abyste se hrabali do provincií, kteří jsou někoho jiného, po případě neutrála. Ten ať si množí lůzu, po případě si otáčí barvary sám. Většina těchto kroků v různých fázích kola se dělají jenom ve vlastních provinciích, protože tam v podstatě máte správu a tam si máte tu provincii nějak spravovat. A jako poslední věc v této fázi konec kola je to, že si doberete na ruku z dobíracího balíčku 5 karet.
Pokud by vám ruka zbyla třeba takto, že byste měli dvě karty, tak ty dvě karty si necháte a tady si vezmete opět dobírací balíček, projdete si ho a vyberete si tolik karet, abyste měli na ruce pět. V případě, že by už tady v podstatě ta páta nebyla a dobírací balíček by byl prázdný, tak klasicky vezmete tady odhazovací balíček a dáte si ho na dobírací balíček. Takže to by v podstatě bylo celé kolo. Ještě jsem teda nevysvětlil, jak si vytvořit tu vlastní říši. Na to, abyste si mohli vytvořit vlastní říši, tak si musíte tady koupit tuhle tu žlutou čtyřkovou kartu Pretender. Tady je napsaný, co všechno máte dělat. A v podstatě to znamená, že zahrajete tuto kartu. Body můžete, žlutý body můžete utratit na co chcete a zároveň tady vyhodnotíte tenhle ten text a ten vám značí, že do jedné vaší provincie můžete dát tady tohle ten Seat of Power. Tím pádem jste vytvořili jakoby hlavní město říše od Trženecké říše, od císaře, který je žlutý, a ostatním vašim provinciím pak dáte žetonek odtržení. V případě, že provincie má tenhle ten žetonek buď odtrženecký anebo trůn, tak je v podstatě imunní na převrat. Nikdo tam nemůže dělat převraty. Nejdřív se vás musí zbavit a zároveň tyto odtrženecké provincie pak snižují v určité fázi tady podporu císaře. Takže to by v podstatě byly všechny pravidla. A teďka ještě, jak se určí vítěz. Hra končí v momentě, kdy buď tady z tohohle eventu vytáhnete kartu tu Dio, Klenes nebo tak nějak. Po případě dorazíte buď v normální hře na stupnici 60, který tady koukám není, po případě ve zkrácené hře dorazíte na 40. V případě, že tam někdo dorazí, tak se samozřejmě, například kdyby tam dorazil první hráč, tak se ještě dojede kolo, aby všichni měli šanci nazbírat další body. K legacy bodům, který jste nazbírali, si pak první hráč, který je nejdál ve stupnici císařství, přičte 10 bodů. Kdo je na druhém místě, ten si přičte 6 bodů, třetí by si přičetl 3 body a čtvrtý by si pak nepřičetl vůbec žádný bod. A samozřejmě ten, který pak bude mít nejvíc bodů, vyhrává. A ještě při stříhání mě napadla jedna věc. Zapomněl jsem zmínit, jak zaberem provincii, když v ní je trůn, popřípadě odtrženecký žetonek. V případě to je jednoduchý, v podstatě musíme tam poslat armádu a armáda se musí dostat do města. V případě, že jsme v městě a v provincii je cizí odtrženecký žetonek, například trůn anebo to breakaway, tak jako první věc odstraníme tento žetonek, jako druhá věc odstraníme guvernéra a na uvolněnou pozici pak dáme buď svýho guvernéra, pokud guvernéra nemáme nebo nechceme, tak tam dosadíme neutrála. Toto teda platí pro breakaway možnost, v případě, že toto bude v provincii, kde je Seat of Throne žetonek, tak dáme pryč Seat of Throne žetonek, následně dáme pryč guvernéra, na pozici dosadíme svýho guvernéra, ale vzhledem k tomu, že jsme zlikvidovali hlavní provincii celé říše, tak se v podstatě tato říše rozpadne. To znamená, vezmeme všechny ostatní breakaway žetonky a dáme je pryč. Avšak pozor, guvernéři v těchto breakaway provinciích zůstávají. Takže to by asi bylo tak všechno k pravidlům. Doufám, že jsem to vysvětlil úplně všechno, že jsem na něco nezapomněl. Je toho docela dost. Návod má asi 20 stran. Takže snad to bylo všechno. A zatím čau.